Já, Margita Steniková, natáčím toto video k narozeninám na sobotu. Bude oslavovat Matěje Máje 21 let a Zdendu Vošmíka 35 let. Asi to budou spolu oslavovat v Liberci. Tak já, Margita Steniková, posílám krásný pozdrav. Děkuju za všechno, že mi fandí, tak gratuluju narozeninám. A vedle ty krásnou hudbu posílám jim taky, aby jim dobře slavilo. A co je hodně štěstí, hodně lásky, životní štěstí, aby dlouho byli zdraví, hodně narozenin. A hlavně to zdraví, protože člověk, když má zdraví, tak je všechno. Zdravím do Liberce, Margita Steniková od Českého Krumlova. Na shledanou, mějte se, kluci.